Tak tady toto téma je téma, jak už ho představil vlastně Michal Poňavič, tématem, které má velmi úzký vztah k životnímu prostředí, k ekologii krajiny. Jak doufám, vás přesvědčím. Ten tým, který to řeší, je, bych řekl, velmi, velmi malý. A bylo to téma vybráno s tím, že má být vypracována, to se pak rozdělilo na dvě různé, pro různé specifika, certifikované metodiky, jak postupovat při řešení vlivu podolování bývalých ložisek. Byly vybrány dvě lokality, jak tady čtete, jednak předpolí dolu Bílina, severočeských dolů v takzvaném Ohářeckém riftu, jak my geologové říkáme, nebo pod Krkonošských pánvích, což je ložisko sedimentární černého uhlí a ložisko i z hlediska, jak dlouho se tam těží, řádu z pět, teda desítek let. To druhé, zhruba 100 let, kdy tam začaly těžby v minulém století. Zatímco ta druhá lokalita je úplně i po všech stránkách, i geneticky, geologicky, ložiskově úplně jiná a taky je to řádu století. To znamená z 13. století, kdy začaly těžby, první dobývky, které my v tom projektu řešíme. To šestileté období řešení, jak tady nastínil kolega Poňavič, tak běží a jsme zhruba v polovině a my teda pracujeme na obou lokalitách, ale prioritu samozřejmě v té první části má lokalita Mariánské Radčice, jak za chvilinku detaily uvidíte, především ten areál bývalého hlubinného dolu Kohinor a na něho navázaných dolů, která musí být odevzdána a je prakticky v draftu úplně hotová, za týden bude úplně hotová, proběhnou procesy oponentury a Ministerstvo životního prostředí bude tím certifikátorem a odevzdána tedy a navážená to dokončování a práce s tou druhou lokalitou, teda rudního ložiska, historického, podstatně řádově staršího ložiska, části toho ložiska Kutnohorského revíru, a to je ten prostor Kaňk. Tak tolik jenom na úvod. Obě ty metodiky mají společné body postupu, to červené, že mají vyústit ty vlivy podolování na povrch, ale aby to mohlo být zpracováno v tom 3D modelu, jak ty modely uvidíte postupně, tak samozřejmě začínáme strukturně geologickým modelem, navázaným na digitální model reliefu, ve kterém už třeba, jak uvidíte v případě Kaňku, se velmi odráží ta historie, hlubina, pinky, haldičky a je to celé teda rozvrtané, když bych to řekl laicky. Ta motivace je mimo jiné taky, protože vlastně ten celý postup má být doporučením pro plánování v krajině, čili nutně tam musí být podrobný landscape model, jak uvidíme, 3D model důlních děl, čili vizualizace podzemních prostor, tož třeba v případě Kaňku byl největší problém, protože prostě dostat do 3D modelu staletí staré dokumentace, připojit je souřadnicové a tak dál, není vůbec jednoduché. 3D model nejistot je taková novinka a bude odevzdávat teďka, je hotov kompletně, nový software, který to řeší, to znamená software, který nám říká, jak ty informace geologické a báňské vstupní jsou hodnověrné. Jakou mají vypovídací hodnotu, to uvidíme za chvilku. No a celé to musí skončit logicky tím 3D modelem dopadu na povrch, čili vlivu podolování a tak dál. Takže můžeme jít dál. Pro tu první lokalitu už jsme odevzdali 4 dílčí modely v loňském roce, tak jak tady jsou zavedeny do systému. Je to celé, tady, já nevím, jestli jsem přeslechl, jestli se zmiňoval Michal, že to je vlastně Grand Tatru. A tedy část toho je už splněná. A teď tedy k ložisku Mariánské Radčice. Jak jsem řekl, je to ložisko, velká ložiska, hnědouhelná v Podkrkonoší. A my se tedy zaměřujeme na tu část, tady je teda lignit, ale to je v angličtině hnědé uhlí v naší terminologii, tuto část celého toho profilu, toho ložiska a vlastně speciálně ty doly, které Kohinor a na ně navázané těžily jen tady v té okrajové části toho ložiska. Dnešní situace vypadá asi tak, to je velkolom Bílina,
A tady ten polygon je polygon katastru Mariánských Hradčic a pro ně jako vzorový tedy je vypracovávána a jak jsem řekl, prakticky hotová ta certifikovaná metodika. To je takový pohled letecký, který nám poskytly Severočeské doly s dronem na prostor Mariánských Hradčic, nálet odlom. Takhle to vypadá, když jsem tam byl naposledy v září, ta situace velkolomu Bílina a tam někde v dálce Krušné hory a před něma Mariánské Hradčice. První, co jsme si samozřejmě museli dát dokupy z dat, které nám poskytli za mírnou, no zas tak mírná nebyla, ale prostě úplatu Severočeské doly je vlastně mapa geologická, to je báze té hlavní sloje, jak jsem vám ji ukazoval, včetně zpracování tektoniky a takových statistických analýz, tím abych neunavoval. No a postupně se to všechno dostávalo do 3D prostoru, čili tady už ten model je posazený na digitální model reliefu DMR 5G a pracujeme tedy v ArcGISu a pak ještě ty 3D modely v softwaru velmi sofistikovaném, to je až takový petrolejářský software, který se jmenuje MOVE. A tady je teda jenom, aby jsme se lokalizovali, tak tady někde operuje důl velkolom Bílina a toto je náš polygon pro ty Mariánské Hradčice, na který jsme pracovali. No, my jsme samozřejmě začali od píky, kdy se vlastně ještě žádné projevy v tom polygonu Hradčic nevyskytovaly v souvislosti s tou hlubinnou těžbou. A tedy máme tady letecké snímkování, všichni víte, dneska veřejně přístupné od roku 1953. Jsou samozřejmě i letecké snímky 37. roku v souvislosti s přípravou vlastně těch obranných opatření kolem naší hranice, ale to nám bohatě stačilo. A teď uvidíte, jak se vlastně ten povrch postupně vyvíjel. Normální zemědělská krajina, která tady byla políčka a takhle to vypadalo v detailu, ten prostor Mariánských Hradčic k nepoznání s tím, co vidíme dnes, ta situace. No a tady už potom je ten detail, ten polygon a bezprostřední ta jo, tak já se vrátím, doufám, že se mi to hodí zpátky. Je, samozřejmě už se odráží v dnešních mapách, toto je desítka mapa a vidíme, že ty vlivy podolování, ta pokleslá území jsou už zaplavená i v mapě, která už má nějaký ten rok a není úplně aktuální, normální topografická desítka. No, toto je digitální model, který vznikl z dat tachymetrických a prostě bodových polí z let 1950-53 digitalizací a vyrobení vlastně takového lidaru v úvozovkách historického, tak takhle to vypadalo, když tady žádný lom Bílina nebyl, máme tady ty vulkany, ty typické pro České středohoří a tak dál, no a takhle to vypadá pro srovnání v DMR 500 dnes. Už tady vidíme to, co tam bylo už zaplaveno, takové ty jamky, my to samozřejmě, no v uvozovkách jamky, samozřejmě podolovaná přímo území, my to uvidíme v detailech. Toto je jednoduše získáno tak, ten barevný 2D pohled, že se srovnaly ty dva povrchy, které tady byly předtím, a odečetly se, no a dostali jsme toto, tady máte škálu, vidíte, že tedy odvaly, haldy, vysýpky, lépe řečeno tady v případě terminologie povrchových dolů, dol nahoru a tohle to prostě klesá a v řádu vyšších metrů v tom prostoru. Je třeba si uvědomit, že ta hlavní sloj, která byla těžena, má až 30 metrů, i když se netěžila celá, jenom její část se lávkovala a různými způsoby těžila, tak přesto ty poklesy, a dokonce na zakládku se těžila, tak přesto ty poklesy jsou značné. A tedy vidíme, že tyto dva obrázky se docela už nám kryjí. Geologický model je v podstatě, takový zjednodušený povrch a takové tři hlavní horizonty, se kterými jsme pracovali, já vás nebudu unavovat nějakou geologií. Jejich těžba se potom projevovala na povrch, čili to je velmi zjednodušený geologický model pro ten hlavně výpočet těch podolovaných území.
Zmiňoval jsem se o tom modelu nejistoty, to znamená, že my jsme sestavovali ten model z důlních, z vrtů povrchových i důlních a vlastně ten software, kterého autorem je kolega matematik, který ale pracuje už 30 let z geologii při výpočtech zásob a tak dál a tak dál, a já mu vždycky říkám, že je víc geolog než matematik, tak vidíme, že vlastně princip je takový, že od každého vrtu ta hodnověrnost těch údajů klesá ze vzdálenosti od vrtu. Mezi těmi vrty už interpoluju, jak nám vždycky geologi, protože já pocházím z Banské, v podstatě jak jinak, tak nám vždycky říkali, že geologie je geopoezie. Takže mezi těmi vrty už si my trošku vymýšlíme a interpolujeme. No a tady ten software má právě hodnotit tu míru našeho vymýšlení a hodnověrnosti. Dá se to vyjádřit jak v té ploše, toto je samozřejmě už potom uplatnění toho softwaru v té ploše Mariánských Hradčic. A vidíme, že ta míra hodnověrnosti a jistoty je různá, dá se to různě vyjadřovat. Já tady nebudu více s tím unavovat, ale prostě i tato věc je takovou nutnou podmínkou, aby jsme mohli se vyjádřit k tomu, z jakých vlastně, jak hodnověrných, s jakou jistotou dát geologických pro tu tvorbu těch našich dalších modelů my vycházíme. Samozřejmě zmiňoval jsem se o tom, že jedním z těch modelů musí být i landscape model. Tady musím říct, že ten pro nás vypracoval, my máme kooperaci s Mining Designem, to je firma z Mostu, soukromá, kterou vede taky jeden náš bývalý absolvent, geodet, vystudoval důlní měřictví a v rámci vysoutěžené subdodávky tyhle ty věci pro nás dělá, ty modely dělá on, čili takhle v tom lenském modelu vypadají Mariánské Hradčice jen pro ukázku. A budeme dál. Taky jsme do toho zatáhli i tedy dneska už veřejně přístupnou European Ground Motion Service model, kdy prostě v dlouhých časových řadách sleduje Copernicus a družice, tedy Sentinel modely, sledují pohyb zemského povrchu. A tady jsem vybral jeden bod a uvidíte, jak ty body jsou živé v té dlouhé časové řadě, že stále ty poklesy nám prostě pokračují, čili i s těmito daty, jak si pracujeme. Ten banský model vycházel ze starých samozřejmě dokumentací, starých map, což tady až tak staré nebylo, v podstatě stoleté mapy z času, kdy tady samozřejmě byly kompletně německé osádky a tak dále, jak známo, vše ty Sudety a pohraničí, tady přišly ty čechoslováci německé národnosti, hlavně jako havíři, osídlovat od dob českých králů to pohraničí a ty mapy jsou precizní a tady to až tak velký problém prostě nebylo a z toho vznikal 3D model té báňské situace. No a tady už potom je první výpočty a promítnutí těch vytěžených porubů a částí toho ložiska do povrchové situace a dostáváme se samozřejmě přes to, jakým způsobem bylo těženo, to je velmi podstatné, protože je rozdíl těžba na zakládku a komorování a stěnování a lávkování, tak to všechno se promítá různě na ten povrch, tak tady už je potom takový první výpočet, tady už je jeho zobrazení v 3D, pro jednoducho jsem vybral, protože jsem si vědom, že nepřednáším geologům a havířům, tak snad tedy, no a tady když to srovnáme s tím, co nám vyšlo srovnáním těch dvou DMR 1950 a DMR 5G, tak vidíme, že se to docela zhoduje v podstatě, že už jenom prostým, kde jsou samozřejmě nepřesnosti tady, tak zvláště ten starý model 1950, tak ten výpočet ukázal, že ta shoda je veliká. No, takže teď můžu přejít na druhou lokalitu, kde nejsme na začátku, protože toto je doděláno, Mariánské Hradčice, a do konce roku musí být kompletně i projednáno, aby to mohlo být certifikováno na Ministerstvu životního prostředí. Ale souběžně s tím běželo totéž, aby aspoň byl geologický model hotov, ta lokalita Káňk toho našeho historického vlastně rudního revíru Kutnohorského. Samozřejmě každý ví, protože to už není jenom geologie, ale to souvisí s dějinami našich českých zemí, jak to tady jaksi bylo.
nemusím, myslím, že zdržovat. V podstatě byla vybrána zase jenom část Kutnohorského revíru, protože tady není pro tu certifikovanou metodiku podstatné, jak velké, na jak velké ploše. To bylo děláno jako spíš na nějaké ploše, která je pilotní, která prostě na které se demonstruje přístup k tomu řešení toho problému. Takže byl vybrán jen ten kaňk, mimo jiné taky ten kaňk, protože ten se netěžil jenom historicky, ale těžil se až do, tuším, skoro 2000 roku, takže jako Rudné doly tam těžili hodně dlouho. A na těch kaňkovských ložiskách jsme vlastně postupovali stejně. Geologický model, to je tato část, v podstatě jsou tam tři takové ložiskové, čtyři ložiskové tahy, jejichž model se musel, geologicky musel zpracovat, je to takzvané ložiskové pásmo staročeské, turkáňské a rejské. A postupně tedy vidíme, že už když jsme si vzali digitální model DMR5 a položili na, to, na soutisk z topografii, tak vidíme tady ty staré haldičky, ne všechny jsou jenom po dobývkách, jsou tam i upravářské haldičky, pínky a tak dál. Tady je to vidět ještě lépe, že ta pásma, po kterých se šlo, tak jsou už tak jako tak viditelná. To je prostě rozvrtaná krajina a jak uvidíme na dalších snímcích, tak stále to pracuje. Stále jsou tam obrovské propady a Diamo, které má na starosti tyhle ty záležitosti, především z hlediska potom zabezpečení, oplocení a tak dále, tak má stále co dělat. Tady máte jeden z takových propadů přímo nahoře na kaňku, jo, a dneska už to je oplocené, dneska už se tam dvojitým plotem, já jsem tam byl, já nevím, v červenci nebo kdy, a už jsem se tam ani já nedostal. Bez dronu už tam prostě neuvidíte nic. To jsou všechno, teda, protože oni ti staříci samozřejmě těžili při povrchově. Dobrý, já už budu skončit. Už se blížím ke konci. Tak oni těžili při povrchově, a tam je jeden velký problém, že aby my jsme mohli ty vlivy podolování spočítat, tak největší vliv na to, na ty dopady na povrch mají tři horní patra. A těch pater tam je asi 10. Ty spodní máme zpracované do modelu, já vám ho ukážu, ale vlastně nepotřebujeme je. Protože ty v těch tvrdých horninách kutnohorského krystalinka se ty nižší patra už nepromítají do těch propadů. To, co se propadá, co se promítá, co vypadá nějak takhle, no tak to je prostě ta svrchní část těžená. Tady vidíme to samé, ten Grand Motion Service nám dává jenom velmi malé pohyby, to je pro jeden bod vybraný náhodou, někde v tom prostoru, kde byly ty propady, tak tam to ano, ještě to sedá, ale už to v tom není nic moc. A zase tady prostě proběhlo to samé, jako předtím, a vzniká tedy jednak báňský model, to znamená historická důlní díla, kde opravdu tedy vlastně kolega, to cení Jelínek, si s tím šíleně vyhrál, protože ty díla by měly vždycky se křížit, na sebe navazovat, což se podařilo jenom ve výjimečných případech v důsledku nepřesných měřických dát. No a vznikly potom postupně z těch historických map naskenovaných, souřadnicově připojených, postupně se budoval 3D prostorový model. Tady ty tři rudní pásma už vidíte a tady už jsou do ní dokonce zakomponovaná vytěžená část toho ložiska v těch různých barvách a vlastně ten model máme téměř hotový. A na něho budou navazovat ty stejné práce jako předtím. Máme samozřejmě i lenský model pro kaň už hotový a já bych teda tím končil. Měl jsem tu, nebo mám tu dvouminutové video, tak to byl úplně zjednodušený, je taky velký problém, ty krásné lenské modely, jak jste viděli, dostat teď do toho softwaru Move, protože tam je to tak už náročné na počítač a zobrazování, že se to musí degradovat na zjednodušenou verzi. No a tady už vidíte ty tři žilné tahy historické a vlastně historické těžené až do našeho tisíciletí. Jenom schematicky z toho lenského modelu jsou tu domečky, kaň, naskakuje nám tu vlastně hotové už potom rozsahy v 3D toho, těch ložisek a potom nám tam naskočí i ty části vytěžené těch ložisek. No a dostáváme se vlastně k tomu, že můžeme říct, že ten 3D model máme prakticky hotový.
je zatím obrovská práce. To jako prostě vůbec, nám ještě to padlo, když jsme začali v roce 20, byl covid, a my jsme se například do příbramského archivu Diama, ze kterého jsme potřebovali vůbec si nechat naskenovat ty mapy historické a pak je připojovat, tak jsme se tam asi 4 měsíce nemohli vůbec dostat, protože tam byl zákaz vstupu a tak dále, takže to celé vypadalo, že budeme tačer žádat o nějaké prodloužení. Nakonec jsme veškeré ty skluzy dohnali a dneska jsme ve stavu, kdy jedeme přesně podle plánu. No, takže takhle se nějak rodí. Zatím je opravdu spousta práce, to je taková, jako možná, že si i někdo myslel, že na Geofondu, což je, když se ten projekt tvořil, že se tam vezme, že tam nějaké něco bude v digitální podobě a ono to bude tak maximálně PDF-kové skeny, což nemá s digitální podobou vlastně nic společného. Takže jsme prostě museli jít úplně od Adama. A teďka hledat, jak to souřadnicově připojíme, jak ta jednotlivá důlní díla svislá, úklonná, horizontální na sebe prostě navážou. No tak já myslím, že se to chýlí ke konci a nechci zdržovat, tak to tu může v klidu doběhnout a jestli jsou tam nějaké dotazy, tak rád odpovím a jinak děkuju za pozornost.